18. června 2023 došlo ke ztrátě spojení s ponorkou Titan, na jejíž palubě byla 5členná posádka, která se skládala z kapitána Stocktona Rushe, generálního ředitele a zakladatele společnosti Ocean Gate. Dále Paul Henry, který byl bývalý fregatní kapitán francouzského námořnictva, potápěč, pilot ponorek, člen francouzského institutu pro výzkum a využití moře. Hamish Harding, britský podnikatel a miliardář, letec a vesmírný turista. Dále Shahzada Dawood, britsko-pákistánský obchodník a jeho teprve 19letý syn Suleiman. Všichni se tento osudový den vydali na turistickou prohlídku vraku Titaniku, kterou nabízí společnost Ocean Gate. Ocean Gate nabízela cestu k Titaniku expertovi na oceánské hlubiny. Po prohlídce ponorky ale odmítl. Zakladatel poradenské společnosti Northwest Maritime Consultants Robert Mester uvedl, že mu firma nabídla účast na expedici dvakrát. Jednou na předchůdkyni Titána ponorce Antipodes, později i na samotném Titánu. Po prohlídkách plavidel dospěl k závěru, že žádné ze zařízení není schopno k vraku bezpečně doplout. Rozhodl se proto, že nepojede. Uvedl, že žádné vybavení, která jsem viděl uvnitř ponorky, nebylo na té úrovni, takže jsem se prostě rozhodl nejít. Titan má trup z uhlíkových vláken, která, jak bych to řekl, není to materiál, který by byl někdy úspěšně použit ve velkých hloubkách, dodal. Už dříve se ale zjistilo, že ztracená ponorka měla velké bezpečnostní nedostatky. Majitel společnosti místo nápravy vyrazil experta, který na ně upozornil. David Lorshich se přestěhoval ze Skotska do amerického Washingtonu, aby pro Ocean Gate pracoval. V rozhovoru roku 2017 byl z mořské mise nadšený. Když hovořil o předurčení k moři, netrvalo ani rok a své nadřízené varoval, že nedostatky v karbonovém trupu nyní pohřešované průzkumné ponorky Titan nemusí být odhaleny bez dodatečného testování. Lorshich proto radil, aby společnost nechala stroj podstoupit dodatečné a přesnější testy jinou certifikovanou agenturou. Nezávazná ústní varování ovšem firma ignorovala. Expert tudíž sepsal zprávu, se kterou se obrátil na vedení. Následně byl pozván na kobereček s několika představiteli Ocean Gate, mezi nimiž nechyběl ani generální ředitel Stockton Rush, který se nacházel právě ve ztracené ponorce. Podle Ocean Gate plavidlo obsahovalo systémy, které nepřetržitě monitorovaly pevnost jejího trupu. Disponovalo zásobou kyslíku pro 5 členů posádky, která měla vydržet po dobu 96 hodin. A toto ponorné plavidlo nemělo navigační systém podpůrná loď, která monitorovala polohu ponorného plavidla, vzhledem k jeho cíli mu posílala textové zprávy s informacemi o vzdálenosti a směrech. Navíc měl Titan 7 záložních systémů, které sloužily k jeho návratu na hladinu v případě nouze. Některé systémy byly navrženy tak, aby fungovaly, i kdyby byla celá posádka ponorného plavidla v bezvědomí. Například pytle s pískem držely háky, které se po určitém počtu hodin ve vodě měly rozpustit a plavidlo vyplavat nahoru, což se, jak už víme, ani nemohlo stát. Přibližně hodinu a 45 minut po vyplutí Titánu s jeho posádkou se záhadně ztratilo spojení. Předpokládalo se, že pokud by bylo ponorné plavidlo neporušeno, odhadovaná 4denní zásoba vzduchu by vydržela dopoledne 22. června středoevropského času. Pátrání a záchranu prováděl mezinárodní tým, jehož součástí je pobřežní stráž Spojených států, námořnictvo Spojených států amerických, kanadská pobřežní stráž a kanadské ozbrojené síly. A plocha pátrání odpovídala zhruba o rozloze Belgie. Okamžitě se do pátrání zapojil ledoborec Polar Prince, provozovaný firmou Ocean Gate, který ponorné plavidlo Titan na její cestě doprovázel. Spojené státy a Kanada vyslali obratem na záchranu záchranného plavidla nejméně 1 ponorku, několik letadel a sonarových lodí. K pátrání se připojila loď Deep Energy, která se používá k pokládání potrubí podél oceánského dna, a komerční plavidlo Scandinavian. Ve středu ráno pátrací tým posílili lodě kanadské pobřežní stráže John Cabot a Atlantic Merlin. Pátrání se zúčastnilo také francouzské průzkumné zařízení Victor 6000, které je schopné se potopit až do hloubky 6000 metrů. Dále hlubokomořský záchranný systém Flyway Deep Ocean Salvage System, což je zdvihací zařízení amerického námořnictva navržené pro operace oceánských hlubin. Ve čtvrtek se počet pátracích plavidel zdvojnásobil na 10.
Dne 22. června 2023 americká pobřežní stráž oznámila, že 5členná posádka pohřešovaného ponorného plavidla Titan je po smrti. V oblasti, kde po pohřešované ponorce pátrají dálkově řízená plavidla, byly nalezeny trosky a Titan pravděpodobně implodoval. Imploze je opakem exploze, je to jev, při kterém se těleso, objekt nebo hmota zbortí do vlastního objemu, nebo jeho strukturální integrita porušena vyšším tlakem prostředí, ve kterém se nachází. Tady můžete vidět, jak imploze vypadá. Jak už víte, tak tohle nikdo nemohl přežít. Trosky na mořském dně asi 500 metrů od přídě Titaniku objevilo kanadské dálkově řízené plavidlo Horizon Arctic. Navíc zvuk imploze byl zachycen už v neděli v době ztráty komunikace s ponorkou podmořskými mikrofony amerického námořnictva, který má původ v době studené války a byl vytvořen v 50. letech 20. století ke sledování sovětských ponorek v hlubinách Atlantického oceánu. Režisér James Cameron, který natočil film o Titaniku, o implozi napsal už v pondělí, při němž zmínil, že o silném zvuku, který mohl znamenat implozi ponorného plavidla, se dozvěděl už v neděli, asi hodinu a půl po ztrátě spojení s Titanem, protože v oblasti jsou výzvědné a výzkumné akustické sítě. Titan navíc neměl černou skřínku, takže ani pohyb plavidla před nehodou ani činnost posádky v době nehody nemusí být nikdy zjištěny. Možné příčiny nehody budou zjišťovány po vyzdvižení dostupných trosek. Těla se pravděpodobně ztratila. Okolnosti úmrtí 5členné posádky dosud zůstávají nejasné. Americká pobřežní stráž ve čtvrtek oznámila, že těla všech pasažérů se ztratila a ze dna Atlantiku se je možná nikdy nepodaří dostat. Dokud se trosky Titanu nenašly, předpokládalo se, že členové posádky možná stále na palubě stísněné ponorky čekají na záchranu. Jedním z nejhorších probíraných témat se proto staly zásoby kyslíku, které ponorce zbývají. Odborníci navíc poukazovali na to, že nedostatek kyslíku nebyl jedinou hrozbou, které členové posádky čelili. Závažné riziko pro jejich zdravotní stav také představovalo hromadění oxidu uhličitého nebo nízké teploty, které v ponorce pravděpodobně před zničením panovaly. Napište mi do komentářů, co si myslíte, že se doopravdy stalo. Myslíte, že to byla opravdu imploze, nebo mohl Titan do něčeho narazit? Nebo věříte v to, že v hlubinách narazili na něco, o čem nemáme tušení, že může existovat? Pro dřívější a bonusový obsah se připoj na HeroHero.